Vítám vás u dnešního krátkého videokurzu, který nese název Just Two Rules. To znamená základní dvě pravidla B-Ridera, podle kterého bychom se měli řídit absolutně všichni. Za prvé, majitel koně je pro vás svaté slovo. Za druhé, váš svěřený kůň, tedy váš B-Horse, je též pro vás svaté slovo. A nejenom svaté slovo, má to i svatý význam. U majitele koně totiž je důležité, abyste respektovali jeho pravidla, abyste se řídili nějakou vzájemnou komunikací a nějakým individuálním přístupem k tomu koni, takže budete potřebovat rozhodně v této oblasti vědět, na co se máte ptát, co budete potřebovat a co potřebuje majitel po vás. Takže za prvé, o čem se budete bavit se svým majitelem, jeho krmení, v jaké je zátěži, v jaké je kondici, jak je kuň osvalený, co všechno si můžete dovolit a co naopak nikoliv. Dále by vás mělo zajímat jeho zdraví, to, co kuň potřebuje, a dále byste se měli řídit také pravidly toho majitele, který po vás bude něco žádat. A to většinou bývá nějaká ochota, nějaká samostatnost, nějaká samostatná práce na jízdárně, v terénu a podobně. Mezi to patří i spolehlivost a hlavně ochota. Nejenom, že se o koně budete starat, každý den, co přijdete, kdy jste se domluvili s majitelem koně na pravidelné docházce, ale zároveň budete potřebovat i vědět jeho denní rutinu. A podle té se vy musíte sami řídit, jinak to nemá s vámi smysl ani význam. Majitel koně upřednostňuje takového B-ridera, tudíž takového jezdce, který s maximálním komfortem dokáže pečovat o jeho koně. B-rider je u svýho B-horse náhrada za majitele v každodenní péči a v každodenní rutině. To znamená, ať už v tom jsou finance nebo nedostatek času, povinnost jakožto vaše na místě B-ridera je taková, abyste dopřáli tomuto koni co tu nejlepší péči a vynahradili mu ten ztracený čas, kdy se má věnovat tréninku, své kariéře, výjížďkám, rekreaci nebo prostě jenom tak práci ze země a podobně. Jenom podle toho si vás majitel vybere.